o tom, jestli je možná spolupráce, jako je tvůj příklad spolupráce levice, české komunistické a nekomunistické levice, a jestli si ti to nějak, řekl bych, odrazilo negativně, protože všichni to, nebo my, mnoho z nás to zná, každý se štítí komunistických zastupitelů a všichni pak chodí a ptají se jich, jak by to s nima mohli upéct, tam, kde tedy spolu sedí v zastupitelstve. Jak ty se na tohle díváš? Je možné, je reálné, realistické a možné, aby česká levice začala spolupracovat a nenechala pravici těžit z toho, že sociální demokracie s komunisty jsou největší nepřátelé a všichni ostatní, kteří k tomu, do toho balíku bychom asi přiřadili najednou, nejsou schopni táhnout za jeden pro vás? Děkuji. Tak já bych byla samozřejmě ráda, kdyby levice spolupracovala, protože si myslím, to tady vlastně malinko řekl Michal, že jak někdo říká, že na té komunální úrovni to je jenom o lidech, tak já si myslím, že to je samozřejmě o lidech, ale je to i o tom programu, protože třeba když, jak už jsem zmiňovala tu ODS, tak ta má úplně vlastně z jiného pohledu hledí na ty problémy, třeba lidí bezdomová nebo na bydlení a na různé problémy a vlastně levicové strany, nebo středové strany, nebo ty, které vlastně akcentují nějak tu sociální otázku, tak na to hledí taky z určitého jako úhlu zase jiného. Takže já si myslím, že i v té komunální úrovni je dobré, aby vlastně levice spolupracovala. A zdá se mi, že to tak i do jisté míry je, že spolupracuje, jenom se to pak veřejně různě neříká, nebo tak se pak každý vymezuje vůči zase někomu jinému, což mi přijde jako škoda, protože má jít jako o to, aby vlastně se ve městě žilo dobře, aby se lidem žilo dobře a je vlastně škoda se takhle vzájemně vymezovat. A co se týče ještě vlastně těch různých jak bariér, jakože někomu třeba vadí ta kandidatura a tak já si myslím, že to jsou emoce, jako hlavně lidí, že pak vždycky někoho potkám třeba po třech nedělích a už vychladne, už je jako v pohodě, že vlastně hrozně moc lidi dají na takový prostě zbytečně vyhraněný emoce, no, že nemají třeba rádi nějakou stranu, tak se jako nebaví s někým, kdo v ní je, ale pak se to sklidní všechno, takže já se snažím celou dobu o to, aby právě byla spolupráce, protože samozřejmě jedna strana nezvládne jako sama nic, to může mít programu napsaný, může tam proto hlasovat, ale pokud se nespojí s dalšími subjekty, tak to nezvládne. Takže bych byla ráda, aby se spolupracovalo nejen nějak tajně, a pak se to jako neříkalo, ale aby se prostě spolupracovalo transparentně, veřejně a aby se spíš lidi spojovali, mně se zdá, že se jako hrozně rozděluje společnost. Že je to prostě strašně rozdělení a že vlastně už to ani není tak rozdělení jako na pravo, nebo taky to je samozřejmě důležitý rozdělení, ale rozděluje se to i na jiných tématech, že jsou různé štvanice proti různým skupinám lidí a to já myslím, že prostě není dobře a že některé subjekty na tom samozřejmě i hrají roli, že dávají ty různé plakáty proti těm sociálně slabým nebo proti cizincům, nebo a prostě to myslím, že je špatně, že by se měl hledat společný hlas na levici, ale i samozřejmě se subjekty, které třeba nejsou na levici, ale cítí taky potřebu řešit problémy lidí. Děkuju. No, je fakt, že když si vezmu některé ty aspekty kampaně ODS, zejména ty sociálně slabí, bezdomovce a tak dále, tak si nevím přesně třeba před 8 lety, že by takovouhle kampaň vedli, to by si myslím, se zlou potázali i v médiích středního proudu, ale teď si myslím, že už se to stalo téměř normálně. Ale dobře, tak to byl první kolo dotazu a teď kdo se chce zeptat. Takže Hoca a Pepi. No, já bych měl dotaz na kolegu Zeleného. Máte jistý ochránský program pro ochranu životního prostředí. Už nějak se to slučuje s tím, že vaši viceprimátor, tak na mysli primátora, jak Stropnický, tak Kolínská, prosazuješ metropolitní plán, který je zaměřen na maximální usnadnění developerům za sebe cokoliv, na maximální devastaci Prahy. A nedají se to rozmluvit a přitom, já chápu, že to zdědili po předchozí koalici, že to prosadil Hudeček s privátorským členem ODS, ale nedělá nic pro to, aby se to změnilo a výsledek je, že základní ohrožení Prahy od návrhu metropolitního plánu. A pokud se nezruší,
Tak Praha jde do kytek, jo? Když to řeknu velice stručně. Dobře, děkuju, takže ten dotaz byl... Dobře, tam, jednoduchý. Myslím, že strategie Matěje a Petry jsou trochu odlišný. Matěj byl vždycky velkým odpůrcem metropolitního plánu a Martina Lechtery, to zastupitelstvo, respektive. Tam je nějaký jako procesní postup, který je jako nebyl správně, a pak je tam nějaký jako politický matinál. A on v rámci toho politického vyjednávání, to znamená, když hotovitel, nějaký zadavatel, tak on byl vždycky odpůrcem toho, aby ten metropolitní plán byl. To byl jeho spor s IPRem. A to je taky jeden z důvodů, proč Matěj Stropnický skončil v té pozici. Petra Kolínská v rámci toho dědění si myslím, že to vnímá tak, že je horší varianta, než aby nebyl žádný jako plán, ale nesouhlasí s tím jakoby neoliberálním pojetím Kouckýho, který vnímá tu možnost, tu míru regulativu má na své velmi volně. A naopak si zase myslím, že v té konfiguraci politické, ve které to je, zelení vždycky tlačili na tu větší regulaci a větší ochranu té zeleně. To znamená, podívejte se, já jsem byl v koalici s ODS jenom proto, protože kdybych do té koalice nevstoupil, tak se prodá veškerý obecní majetek a za výrazně menší cenu. To znamená, vy pak v nějaké situaci politické jste, kdy volíte jednu variantu, vstoupíte do té koalice a prodá se toho výrazně méně, kdy tomu méně než polovina. A nebo když jako se otočíte zády a děláte jako spravedlivýho v opozici, tak se ale vytvoří konfigurace, která je výrazně horší. Takže má, to znamená za mě, velmi hrajou roli v rámci toho, těch politických mantinů vždycky takovou, že se snaží o větší regulaci, protože my věříme v regulaci jako nástroj, který mají veřejné autority používat. Směrem k větší ochraně zeleně, ani koliv k neoliberálnímu. No, to je to pojetí, tam může zase prakticky cokoliv, včetně parku a navíc to zaušťování v jedné centrální části Prahy, to je naprosto příšerno, než to řeknu stručně. Dobře. A nevím už ani moc, jestli je větší rozdíl mezi tím nemít žádný územní plán a potom metropolitní, tak jak je navržený. Já jenom krátko, Vídeň má metropolitický obyvatel, je výrazně větší na obyvatele než Praha a je výrazně menší. Je otázka, jakým způsobem chceme to město konceptovat, ale jeden z těch jako konceptů je město krátkých vzdáleností. A nejhorší, co pro město může být, jsou ty satelitní městečka, kde máte ty jako ty smlouvy, no, ty domečky vedle sebe, bez infrastruktury, bez dopravy. To je vlastně něco, co není městotvorný. Zahušťování proluk, brownfieldů a obnovování především opuštěných domů je myslím cesta, která spíš městu prospívá. Například jako v 60. letech na Praze 2 žilo víc než dvakrát tolik lidí než dneska. Jako ta kapacita prostě sídelní tam je, ale dneska se nevyužívá. Mimo jiné, protože prostě máte prázdné domy. A mimo jiné bych byl rád, že do budoucna Praha iniciovala to, že bychom mohli mít koeficient daňového zatížení v případě, že dům je neobydlený. Já prostě pokud někdo, pokud má, jako my máme na Vinohradech spekulativní kapitál ze Sicílie, na začátku 90. let se prostě koupila řada domů od italských firm, jsou stále ve vlastnictví italských firm a ty domy jsou úplně prázdné. A já potřebuji jako politický nástroj, aby ten dům je celá prázdnej, aby ten člověk prostě měl takový daně, že si to řekne, buď to střelím, anebo to jako nechám obyvat. Dobře, děkuju. Josef, další? Já bych měl prosbu. Já než položím otázku, tak bych, jestli můžu udělat krásnou přednášku. Ne. Aby moje otázce bylo rozumět. Ne. Tak počkej, dobře, tak... Zkus položit otázku, pokud ji nebude nikdo z našich tří hostů rozumět, tak oni se zeptají na přesvící odpověď. Prosím vás, jak jste tady vystoupili, tak je mi z toho smutno. Protože si neuvědomujete, že žijeme v protektorátu zločinné a vražedné americko-židovské nacionální. Nikdy jsem neslyšel. Ty nám tady určili amorálnost
prostřednictvím... Dohodli jsme se, že nebude počkej, po referát. Ne, počkej, prostřednictvím... Jo, prostřednictvím které je primitivní, zrádné, prodejné, zlodějské, tunelářské, sexuálně úchylné, svině, pravdoláskavské... Počkej, nejde domluvit. Ne, jsme u dopravy tunely. No. Která na špiní svým jménem naše pražské ruzinské letiště, naše náměstí, naše ulice, dobře, naše dobře. Lavice. A já jsem neslyšel, aby si do programu dala nějaká politická strana, že musíme si v národě vytvořit nějaké morální hodnoty a tak tuto svině odstranit z pražského ruzinského letiště. Víte, jak se jmenovala národní třída za protektorátu Benelutmeren Reinhard Heydrichstrasse. A dneska za protektorátu Czech Republic, jak se jmenuje naše české republiky, už to nebudu říkat, že já používám vulgární slovy. Nebudem střílat, politice. No dobře. Takže otázka žádná, jo? Ne, otázka je. Proč to nemá nikdo v programu? Jak to, že to nemáte v programu? Odstranit toto svinstvo z pražského ruzinského letiště. Ať je to od prava do leva ke komunistu. Dobře. Protože to je základ. A pak vytvořit morální kodex. Ještě vám řeknu. Já se zabývám politikou od své puberty. V životě jsem nebyl kandidátem, v životě jsem nebyl žádné funkci. Mám obrovský přehled. Jsem přezdělán, já jenom absolutně. Jsem přezdělán, hovořím pěti světovými jazyky. Takže nejsem odkázán, co nám ty zrádné havlojní svině lžou naší české televizi, kterou nám ukradli například z amerických vrahů. Jak to, že nepřijete s programem z národní českou televizi? Dobře, Josef, otevřeně všem názoru. Stačilo. Hejte, ještě se vás zeptám, co s námi dělají havlojní svině. Stačí. V české televizi. Znáte jméno slavného světového zpěvu. Tam se. Každý jsme nějaký světového skvěláka. Přestaň. Joaquina Sabinu. No, to znáš mých mail. Takže prosím vás, odpověste mi, jestli znáte Joaquina a hlavně mi odpověste, jak chcete odstranit to svinstvo, které nám sem američtí vrazi instalovali. Přece tě nebudeme vynášet. Na to prostě rozpuste. Tam se, to je otázka. Já nevím, že si na to chcete někdo reagovat. Na první se mi nelíbí ten tón a ty vulgarizmy, kdy jste doprovázal tu otázku, to je jako před sexuální odpovědí, před závorkou. Za druhý se vymezuji vůči tomu, že by tady byl nic jako protektorát. To, že vlastně... To snad nemyslíte vážně. To, že prostě máme... Naši vojáci umírají za americký vrahy! A to není protektorát, jo? Ale jo, ale to stejně není předmětem konkrétní politiky. No to se není pravda. No tak to město jsou naši politici, kteří mají hájit zájmy našeho českého národa. Když se to líbí, tak můžeš jít, no. A to nemůže řešit v komunální otázce na tohle, ne? To, že prostě situace jako český politický scéně třeba není optimálně, nechtěla jsem mít nějaký věcmi, může být, ale děláme si to sami. Ty lidi prostě, kteří tam jsou v těch pozicích, si to jako myslí. A mají často prostě rozhodnutí, kterými já třeba nesouhlasím, a děláme si to sami. A to je prostě demokracie a je to dané prostě mimo jiné dědictvím minulých režimů, kdy vlastně primárně vlastně dědictvím podle mě diskontinuity českých vojáků, kdy v 68. Jako přišla nějaká jako dějinná kultura a část politické elity skončila a můj dědeček, který byl krajský tajemník KSČ, říkal, že je komunista v opozici. To znamená, spolu zakladal v 77 a Jaroslav Šabata, to znamená, myslím si, že jako jeden z jako problémů československých dějin na svobodově dva zásadní, první je vyhnání sudeckých Němců a druhý je prostě 68. rok a
kapitulace v Moskvě a jediný, kdo zachránil čest československého národa, byl František Riegel, později i další tři členové federální shromáždění, kteří hlasovali proti moskevskému významu protokolu. A to 89 rok nebyl tragédií pro náš národ, když náš Gorbačov prodal americkým vrahům. Víte, jaký máme dneska výročí? 25 let, kdy americký vrazi prodali podraždili stovky nevinných dětí, že tam můžou v Marrakeše. To vy nevíte, já jsem to zakouřil. Ježišmarja, takový den můžete. Tu situaci, kterou máme, si děláme sami. A je dána prostě nějaký historický pojem. Bavili jsme se tady, o tom další otázky, že začínáme situace historická a myslím bez společnosti agresivní. Už jdu Havlovi? Ale podle mě ani nekandiduje do zastupitelstva hlavního města. Ne, já myslím, že jsem byl na jedné debatě v knihovně Václava Havla, kdy samozřejmě jsem tam měl jako spoustu provokativních tezí, což já jako vozík od třikrát dělám, a říkal jsem, že s Havlem tady máte jako s Marxem. Máte ranního Marxe, máte ranního Havla, máte pozdního Marxe, máte pozdního Havla. Upozorňuji na text 100 let českého socialismu, což je relativně zajímavý text, který vznikl v 80. letech, pod který začíná my hlásící se k odkazu socialismu a mimo jiné pod tímhle text, který je podepsán Václav Havel. A je to prostě postava, která je spjatá s československými dějinami a je rozporuplná. Je rozporuplná mimo jiné pro to, co se dělo v 90. letech. Ale prostě stejně tak, jak my... A já jsem byl 5 let radní v ústavu pro studium totalitních režimů a v územě Žáček na mě nenechá jako nic suchou a další a Herman. Ale ty dějiny prostě jsou komplikované a my si jim máme podle mě snažit jako porozumět a ne jako je přepsat nebo s nima pojímat. A on patří k těm dějinám a v různých fázích prostě se choval různě a myslím si, že tam je jako důležitý mít z toho jako spíš jako snahu se poučit. To. Děkuju. Já bych měl teď takovou provokativní, já když dovolíte, budu mít takovou provokativní otázku. Je tady snad někdo, kdo by se chtěl zeptat na cokoliv, co souvisí s tématem dnešního našeho semináře? Jo. Já mám řadu otázek, ale musím do kongresového centra. Pozdravuj tam, no. Takže... Jo. Ty jdeš... To je taky jeden z důvodů, proč je nás je tak málo, protože končí volební kampaň a spousta příznivců našich tří debatérů musí taky do Paláce kultury, nebo jak se to teď jmenuje kongresové centrum, na tleskat svým předsedům svých stran. Takže myslím, že Monika se hlásila. Jo, já zpátky ke komunální volbám. Jo. Já se chci zeptat ve věci toho bydlení vlastně více než shodně promluvil jak Michal Uri, tak Andrea, teď nevím, jestli i pan Řip. Pojmenuje někdo někdy, nebo jsou vaše strany, nebo vy osobně, jsme schopni pojmenovat vlastně ty, kteří v 90. letech způsobili to, že se drtivá většina bytů vlastně neprobíravě zprivatizovala a způsobila tu současnou situaci na bytovém fondu. Přece to má své pachatele v těch 90. letech. Konkrétní komunální politiky, konkrétní pražské představitele, kteří hlasovali pro bezhlavou privatizaci plošnou. Na všech městských částech i v Praze. Tak jestli někdo je schopen pojmenovat ty viníky této situace, protože tady najednou i pravicové strany, já čtu i tady na pravicové obrátky různé a všichni jako vykládají, kolik je potřeba stavět sociálních bytů, já úplně zírám prostě, jo? A jak bylo chybné, že se vlastně všechny byty neprozřetelně zprivatizovaly. Tak jste toho schopni. Děkuju. A potom já druhá věc, jestli je nějaká spojíme, spojíme teda dvě otázky teď a potom dáme. Já jsem se chtěla taky vrátit k té komunální politice. My přece působíme už společně na Praze 10 a
Samozřejmě já tam působila jsem před 90. letama i po 90. Já jsem seděla v radě vzájemného porozumění, když to pan Havel vedl ke svobodným volbám, takže tím způsobem i o té bytové části něco vím. Ale já jsem nechtěla k bytům, protože to je poměrně široká otázka, na to bychom mohli udělat samostatný seminář a jednotlivý teda poznatky z jednotlivých politických jaksi směrů dát dohromady a udělat z toho takový nějaký jakýsi první nástřel, jak by to třeba po těch volbách mělo vypadat, ať už pod hlavičkou magistrátu, po případě i v tom širším pohledu v rámci těch jednotlivých obcí, protože i na těch obcích dneska ty podmínky jsou různé. Takže i tady vy třeba říkáte, že v rámci zelených, že se budou vysazovat domy stromy. A my třeba děláme do teďka, když vítáme občánka na Praze 10, tak vysazujeme domy, stromy. A už je víceméně ani nemáme kam vysázet, protože těch dětí poměrně se rodí dost. A jak si těch ploch, kam ty stromy dávat, už zase tolik není. Ale já bych se vrátila k problematice našeho... Ale můžu dotaz teda. No, otázku. Tak, takže pokud se týká samotného teda prostředí, jedná se mi o zahušťování té Prahy. Jo, samozřejmě udělat z Prahy betonový jenom kvůli developerům nemá cenu. Ale jak to vidíte do budoucna, jak proti tomu nějakým způsobem, když jsou některé ty lokality dneska už v tom metropolitním plánu namalované, jak to třeba bude to opravit, nebo nějakým způsobem upravit ten metropolitní plán? Dobře, takže to máme vlastně dvě otázky, obě se týkající podobné věci. Tak jak se podělíte? Tak, otázka byla reakce, nebo vaše stanovisko k, řekněme, bezhlavé privatizaci bytového fondu, který byl převeden na obce a na městské části. To má konkrétní pachatelé, jestli je umíme pojmenovat? Umíme, no. Asi by se to dalo pojmenovat, otázka, jak čemu nám to pomůže teďka. Protože my jsme třeba pojmenovali konkrétní pachatelé kauzy OpenGuard, kdy jsme jako udělali 40 stránkovou analýzu, to je mnohem jako decentnější než privatizace. A primátorka to nechala promlčet, která se nepřihlásila k té nějaké náhradě škody. To znamená, to pojmenovat asi můžem, že je to ta politická reprezentace, asi by se dalo hledat, že by to hlasoval. Stejně nám to jako nepomůže. Asi bychom se měli teď spíš soustředit na to, jak z toho ven. A to je asi to, co my chceme vlastně udělat. Máme na to nějaký mix nástrojů, který je nutný používat všichni současně, který tady se budu teďka říkat, protože bychom se zdrželi dlouho. Ale co se týče toho metropolitního plánu, zaušťování. Tak, jedna věc je zástavba na brownfieldech. To neberu jako rozhodně zaušťování, to je věc, která je nutná, ale nutná to samozřejmě udělat nějak rozumně. Není možný ty bývalý průmyslový areály nechat v centru města ležet ladem, je to 950 hektarů jenom v tom širším centru, tak nějak jako využít. Samozřejmě tam došlo opět k nějakým neúplně možná jako úplným privatizacím, jinak mohlo mít město dnes bývalý nádraží, to bývalý státní majetek mohlo mít a mohlo to teď používat v rámci té bytové politiky, tak nějaký pozemky tam město má někde ještě, nějaký může si na ně šáhnout, nějaký nemá. Každopádně, co se týče zahušťování, tak zahušťování sídlišť my rozhodně nechceme. Nechceme takový to, že si to koupí tam kotelnu a na tom postaví nový věžák, protože to je špatně a navíc ještě specificky ne, aby jako mám významný problém já s jako některými developery, kteří třeba získali ty budovy tím způsobem, jakým je získali. Jo. A nicméně, prostě když je to jako klinický barák, na tom sídlišti, tak jako nevidím